ale jsem přehlouzal. Dávej bacha, vole. Chtěl jsem mluvit o Semovi. Kvůli jinou videu. Jednoho fitnessáka. Čím jsme to asi viděli. Mě vlastně není ranková, ale šlamka. Svět se dělí na dva lidi. Zajímá, co budeš ty. Já nechápu, že ho neserou ty vlasy. Tam jsme nešli. To ne, tam určitě ne. Tam už nikdy víc. Já si tomu dnešního videa a zároveň v novém roce, tohle je vlastně první video v roce 2024, takže vám přeju zároveň šťastný nový rok. A otevřeme tenhle rok naší běžnou sérii, což je celý den jím jako. A hrozně dlouhou dobu chci udělat tuhle epizodu a sami o ní píšete, akorát nebyl proto prostor, protože vlastně jsem měl přípravu na závody, tím pádem jsem jídlo musel hrotit podle závodů, potom byla Amerika, takže jsme se věnovali tomu, ale teď konečně je tady proto prostor a dneska bude celý den jím jako jsem Sulek. A vím, že tohle točil nedávno Lišák s Vláďou, že jeli 24 hodin podle něj. Cíleně jsem to neviděl, protože jsem to chtěl točit, ať se něčím jako neinspiruju a tak, ale hádám, že hoši to dělali víc jako komediálně, my to uděláme naší klasicky nudnou formou. Ale proč jsem ho zároveň chtěl točit, jednak jako kolem něj hype a já ho sám aktivně už víc jak půl roku rád sleduju, ale jeho strava je taková kontroverznější, protože je taková atypická, tím vším vlastně projdem a chci zároveň rozebrat, co je na tom dobrý, co zároveň čím se jako můžete inspirovat a co zároveň bych úplně doporučoval, protože je to furt jenom nějaká jeho strava, není to tak, že on to doporučuje, prostě takhle on jí. Projdeme celým tím dnem, je to příklad jednoho jeho dne z objemu, protože nebrndá dietu, když teď vlastně on je v objemu a ten objem je zajímavější a zase zároveň v objemu. Takže tam bude nějakých 7000 kalorií, bude tam hodně nezdravých věcí. Zároveň dáme trénink v takovém duchu právě Sema Suleka. Rovnou můžu okecat ty jeho principy tréninkové, které jsou taky zajímavý. Takže se na to vrhneme a enjoy dnešní video. Že jídlo číslo jedna, respektive jídlo, je to chocolate milkshake, je to taková esenciální věc pro Sema. Říkám, jel jsem podle jednoho takhle dnu, on je to vložně, že prostě každý den tohleto snídá, někdy tam vidí, že prostě se dá i jako normální vajíčka a tak, v tom objemu. Sem hodně zastává ty principy toho, že je mu jedno, jaký ten zdroj kalorií je, do těch makroživin, že mu dá ty kalorie hodně, tím pádem třeba tohle prostě není plnohodnotný zdroj, řekněme, tuku, kde jich je nějakých přes 50 gramů tuku. Lepší zdroje jsou věci jako vajíčka nebo losos nebo nějaký olejový olej a tak. Ale to on neřeší. Je mu jde o to, že v tomhle tom je nějakých přes 1500 kalorií. Bylo těžké se na čokoládový mlíko, popravdě v Česku. V Americe bylo všude, to je fakt všude. V tomhle tom je tam nějakých 80 gramů bílkovin, přičemž lepší zdroje bílkovin jsou prostě takové věci jako maso, protein, vajíčka a tak, co si budeme. Nějakých 260 gramů sacharidu. On má hodně vysoko sacharidy přes ten den. Neřeší moc ty tuky a vždycky si hrotí ty bílkoviny v tom, aby měl vlastně 1 gram na 1 libru váhy. V Česku to je tím pádem prostě 2 gramy na kilogram tělesné hmotnosti. Takže jídlo číslo 1, snídaně a pak si dáme vlastně pre-workout jídlo. Tak enjoy, cheers, I guess. Jídlo číslo 2, to bude pre-workout jídlo a sem, protože je to Amerika, tak tam mají cinnamon toast crunch, což víceméně česká verze jsou prostě cinnamonies. Makroživěno je taky obdobný, kdo nemá rád cinnamonies. Každopádně, svět se dělí na dva lidi. Zajímá, co budeš ty. Někdo dává nejdřív cereálie a až pak mlíko, a někdo dává mlíko a až pak cereálie. Co děláš ty? První dám cereálie a pak dám mlíko. Už jsem chtěl, dobrý, máš čest. Já to nechápu, proč mlíko? Víš, že prostě dáš vždycky ten objem toho mlíka podle těch cereálí, že? Abych viděl, jak mi to vyjde. Jasně, ale někdo to dělá. Hej, napište schválně, co děláte vy, jestli nejdřív cereálie nebo nejdřív mlíko. A kdo dělá nejdřív mlíko, dejte mi unsubscribe. Ale jídlo je nějakých 100
70 gramů těch sedmnýs. Když to odvážím. Když mě napadlo, že si budu vážit jako takovýhle jídlo. 169. Poprvé tam měl 169, takže je to přesně ještě. A mlíko. Přičem ho nadává ranec mlíka. Já nevím, kolik na toho vejde, ale odvážím to. On tady myslím třeba půl litru plnotučního mlíka. Uvidíme, kolik se tam vejde. 300, 400. Ty vole. Je 500. Hrozně velký objem. To je hrozně nabitý. Nepřišlo. Ale bude to dobrý, jako. U toho jídla se dáme malý kecání o Samovi. Chci něco rozebrat. Jako po těchto jídlech většinou nejde ani nemít pumpu ve fitku. Jako jsem dodržel takový to, že má aspoň 300 gramů sacharidů předtím, než jde cvičit. Ne jako v tom pre-workout jídle, ale celkově v tom dni. Ale v tomhle jídle je nějakých 11 kalorií, 45 gramů bílkovin, 180 gramů sacharidů a 35 gramů tuku. Zase prostě narovný sacharidama, ta kvalita těch bílkovin taky jakoby něco hodně z toho mlíka, že jako je tam půl litru. Ale chtěl jsem mluvit o Samovi. Kvůli jednou videu. Jednoho fitnessáka. Čím jsme to asi viděli. Kdy vlastně ani reagoval, ale Šlamka. On mně přijde, že Sam je vnímaný jako z různých úhlů, ale když jsme jako celek, tak lidi ho nasledují kvůli tomu, že sype, že cvičí, kolik zvedá. Nějaká část určitě jo. Ale většina lidí ho sleduje kvůli tomu, že prostě je to takový přirozený a on hlavně s tobou mluví, jako kdyby to byl nějaký tvůj prostě starší brácha. On ti jenom řekne, no dneska jsem měl prostě školu, test, dobrý, jed jsem tohle, jdu se cvičit a pak tam cvičí. Vlastně je to hrozně autentický, není to hraný, není to jako přeeditovaný a pro hodně lidí je to taková ta forma asi jako terapie, takový ten safe space. Že tady má nějakého chábra s trénou jakože pokecaj o tom, co dělal přes den a nemusí tam být edity prostě a přeafektovaný a všechno možný. A díky tomuhle tomu je za mě tak sledovaný. Ten algoritmus ho teda má rád, hodně ho má rád a hodně doporučoval, takže jsem vlastně na něj narazil já, že jsem ho viděl random na YouTube a sleduju ho víceméně každý den, protože si to prostě ráno pustím, jdu si dělat snídaní a tady poslouchám, co prostě je a co jde cvičit, když to je furt stejný dokola, tak jeho klíčem k tomu úspěchu je to, že prostě byl autentický, byl sám sebou a nedělal to asi za vidinou toho, aby byl sledovaný. On měl prostě svůj jakoby videodeník, který si prostě dělá už jako x měsíců a hlavně nikdo neříká, dělejte tohle, jeste takhle, protože hodně lidí třeba říká, že není dobrým vzorem pro lidi tím, že právě jí třeba takhle, anebo že zvedá takhle, nebo že sype, ale on nikdy neříká, dělejte tohleto. On prostě řekne, jdu si dát si minis, protože proč ne, je to můj život a natočí to. To, že už někdo jde a dá si si jiným jíst taky, to už není jeho problém. Takže jako za mě je fakt takovým hrozně dobrý nádech do té jako scény, do té fitness scény, protože někdo takovej tady asi nikdy nebyl. Částečně mě připomíná jakoby Rich Pianu, tím, jako jakou má jako vášeň pro tu kulturistiku jako takovou, ale je hrozně specifický povahově. A díky tomu si myslím, že ho právě lidi sledujou. Nevím, jak to vnímáte vy, klidně napište jako vy proč sledujete Sama, protože je s ním fakt velký boom poslední dobou a sleduje fakt hodně lidí. A jsem rád, že se dal prostor jako tomhle tomu člověku. Prostě hodně lidí naopak jde a maká víc, jako nikdo mu nevezme to, že fakt jako dře. A jestli jemu tohle funguje, to, že teď má prostě takovouhle formu třeba a funguje mu to na tom, že dá si Dunkin Donuts a burger a cinnamon nice, jemu to funguje, tak proč ne? Ale neznamená to, že to bude fungovat všem. Takže berte si jako inspiraci třeba v tom tréninku, ten je dobrý, ale ten rozebereme až pojedeme do gymu, ale v tom jídle má ten dobrý jako bulking typy a třeba za mě kuřecí se rýží není ideální jako objemový jídlo. Co si budeme, jako 300 gramů kuřecího je hrozně velký objem toho masa, ale je to hrozně jako lean maso, nemá to tuky a tak.
Tím pádem musíte snít fakt velký objem, aby byste byli v tom kalorickém surplusu. Proto on dělá třeba tyhle ty věci, ty jsou kalorický a nikdy nebude deficitu kalorickým tímhle tím pádem. Proto doporučuji třeba lidem dát si hovězí maso místo kuřecího, což vám hned prostě vystřelí ty kalorie nahoru, dobrý kalorie, není to prostě tohle, ale je to prostě kvalitní bílkovina, kvalitní tuky. A takhle prostě člověk může snadno nabrat. Ono, hodně kluků mi píše, třeba nemůže nabrat, já jenom říkám, jíte málo. A oni si řeknou, ne, já si dám prostě tady 400 gramů kuřecího. Když si dáš 400 gramů hovězího, hned ti to vystřelí ty kalorie nahoru. Takže nejde o ten objem jídla, ale o jaký druh jídla to je. Takže když jenom nemůže nabrat, jí zákonitě málo. Jsem trochu odbočil, ale to byl můj jako pohled na to, proč vlastně lidi sledují sem a proč má takový úspěch a proč i já sám ho sleduju, protože mě to baví. A dře, jako fakt dře prostě, to mě na tom baví. Takže dáme tady zbytek těch cinnamonies a vrhneme se do fitka. Já bych měl dneska jet ruce, tak najdeme nějaký trénink sem a když je ruce a dáme podobným principem. Teď nás čeká trénink, dáme si ho podle sema, ale to znamená, že nás čeká zároveň předtréninková a potréninková suplementace. Tím pádem jsem tady úplně nenásilně připravil Enjoy produkty, protože jsem přesně tyhle ty používá. Přesně Enjoy, drahý ovoce, používá. Sem doporučuje. Ale každopádně drahý ovoce vlastně v oběhu 2 měsíce už a jsou na to výborné ohlasy. Jsem moc rád, že se líbí, že slouží. Já používám většinou odměrku a půl. Doporučuju holkám půlku odměrky, klukům normálně jednu. Kdo jste pořádný alfy, tak jednu a půl až dvě, ale opatrně s tím. Ale já jsem většinou dává na kopáč obecně. A po tréninku tam má jakých 50 gramů bílkovin. Plus do toho ještě dává cluster dextrin, to je ten cyklický dextrin. On dává vlastně při tréninku buď cyklický dextrin nebo dextrózu. Teď se nejsem jistý, co tam přesně dává. Ale myslím, že dává při tréninku cyklický a po tréninku dextrózu. Možná dává jen cyklický dextrin. Tak to dává ještě k tomu a dává nějakých 100 gramů po tréninku a 50 gramů při tréninku. Jak jsem řekl, on hodně hrotí sacharidy a prostě čím víc sacharidů, tím lepší pumpa bude ve fitku. Jako je to znát, prostě když si dáte před tréninkem 500 gramů sacharidů, ucítíte tu pumpu, než když si dáte 100 gramů sacharidů. Je to prostě extrémně znát. Takže, kvůli tomu to on takhle dává. Takže si připravím pre-workout, to jsem ještě přidal citrulin a kreatin. Tady teď vlastně už zase na mé v objemové fázi dávám. Přípravě na závody jsem ho vlastně vysazoval, kvůli retenci vody ve svalech, kvůli váze, ale to není podstatný. A po tréninku je tam 50 gramů teda bílkovin plus 100 gramů cyklického dextrinu. Takže vyrazíme do fitka. Tam už si dáme trošku sem Sulek vibe. Tam si blásky, outfit, konversky, port připneme a pojedeme v jeho stylu. Tak enjoy. Můžu? Jo. Ty vole, mohla jsem přehluza. Dávej bacha, vole. Jedeme do fitka teda. Zkusíme ten nový Next Move, protože je tady na Smíchově, což je hud můj a Dolora Prince. My tomu kralujeme. A dáme si Arms Day k tomu tréninku sema. Já nevím, jak moc budu kecat u toho, ale vzal jsem si jeho autentický port takhle na čepičku, ať mě dobře slyšíte. A proč nejedeš? Doprava. Ale nevím, jak se toho budu kecat, každopádně on má ty principy takový, znáte Mike Menzera, Mike Menzer byl takový OG kulturista a ty principy mě jako baví, já jsem je zkoušel poslední dobou i vlastně v přípravě na závody. Prakticky člověk udělá větší objem práce za kratší čas. Funguje to super,
se týče jako hypertrofie, kdo chce prostě jako nabrat, tak to funguje skvěle. Jde o to, že vlastně máte menší počet sérií, ale jsou víc dosahání. To znamená, já třeba jdu bench press, nějaký incline bench press a dám si prostě nějaký warm-up série. Řekněme, že moje pracovní série je 160 kg. Jdu 60, jdu 100, jdu 140 a každou tuhle sérii si jakoby šetřím na tu hlavní. A až se dostanu na těch 160, tak tam prostě jdu už třeba dosahání, co není jisto jde. Ale stačí mi třeba dvě série, maximálně tři, většinou spíš dvě série, protože pak už jsem už není schopný jako s těma 160 dát víc. Tím pádem třeba ještě maximálně, že uberu na 140 a ještě s tím to dojedu. Ale jde o to, že já jdu fakt ne každou sérii, ale takový ty hlavní série těžkých cviků do selhání. Další den prostě cítím ty svaly, stihnu toho víc, dám si ještě třeba půl hodiny kardio potom, což vlastně taky doporučuje sem jezdit kardio. Ne z hlediska toho, že by člověk měl jako schodit a být v nějakým deficitu, ale prostě obecně metabolismus prostě šlape rychleji, šlape líp, má člověk větší chuť k tomu jídlu a zároveň pro vaše srdíčko, kvůli tomu já dělám kardio taky. Dělám ho třeba 5x týdně na 30 minut po každý a je to jenom kvůli srdce, prostě chci mít níž tu tepovku za běžného chodu prostě jenom z tohohle hlediska. Takže, to jsou ty principy toho, že projedeme celý ten trénink. Nedáme tam asi úplně všechny série, a každý mušený cvik, všechny série a tak, protože tohle video chci primárně o tom jídle, ale ten trénink tam projedeme. Zároveň trénink ruku je krátkej. Jako, kdo jede třeba trénink ruku 2 hodiny, je tam díl, než by měl, prostě je to furt trénink ruku, je to prostě malá slová partie. A já mám na partii třeba 40 minut, max. Úplně to stačí. Je něco jiného, je nějaký cvik jako těžký mrtvý tahy, těžký dřepy, kde prostě člověk má dlouhý warm-up a dlouho trvá, než se dostane tu hlavní sérii. To je něco jiného, je to takový už silovější cvik, ale za běžných cviků má jako kulturistický trénink. Netrvá díl než hodinu a půl, popravdě, vůbec. Takže dojedeme tam a budeme zvedat. So, basically. Jedu teda ty principy sema, to znamená, dostanu si nějakou warm-up sérii, ty pojedu první pracovní. Tu pojedu prostě dosahání. Většinou on je takový ty jako i cheat reps, nebo jenom half reps. A half reps, nebo poloviční opakování, jsou fakt dobrá jako vložka, kterou můžete dát těch tréninků. Protože kolikrát, když člověk cvičí sám se sebou, tak není už třeba schopný to zvednout a může si aspoň dopomoct jako nějakým, aspoň polovičním, furt je víc, než skončit tu sérii. Vždycky ty principy by měly být takový, že prostě už nejste schopný jako sami zvednout víc. Prostě ta série končí, že ne, že ještě tři opakování tam jsou jako v rezervě, ne, prostě nedám ani jedno, konec. Takže první cvik jsem zvolil pushdowns, jednou rukou, což často můžete u něj vidět. A já to cítím docela dobře, protože rád izoluju ty ruce jako každou zvlášť, než když jedu obě naraz, protože tam už vždycky ta silnější ruka to přebírá. Takže začnu tohle a budu tak nějak 200 série víceméně do selhání. Oslachtí, musím dát příští se jenom těžší. Jo, příští se zvýším a dáme ještě 2 sety nějaký těžší. Oof.
A já chápu, že ho neserou ty vlasy. Proč to má furt culík, že jo? Prostě... Že druhý cvik na tricep jsem zvolil Skull Crusher, nebo je francouzský tlak. Jedu to s jednoručkama, vidím sama to často jezdit s EZ-tou. Pro mě je šetrnější vůči zápěstí prostě jednoručky, což i doporučuju. Znovu, jedete unilaterálně, to znamená, že každý tricep pracuje zvlášť, ne jako tebe celek. Plus, ty zápěstí není také zlomený, ale v té neutrální pozici. Že půjdu s jednoručkama, nějaký těžší, jedu třeba třicítky. Což je dost, ale já mám teď docela silnou jako tlakovou sílu a hodně z toho odvíjí bench pressu a tohle je skvělý cvik na zesílení bench pressu. Takže dáme 3 série, znovu nějak do sohání. Třetí cvik, který zvolím, bude vlastně obdobný jako ten první, ale znovu sem často jezdí takhle ty pushdowns s kladkou, který já třeba taky dobře cítím. Dá se u nich docela i jako tam začít do pomoci. A většinou to jezdím ke konci jako tréninku, kdy prostě už tak doždím, protože nechci si úplně rozbít na kladce, ale pak třeba neměl sílu na nějaké jako tlakové věci, jako třeba ten overhead press, nebo nějaký French press, Skull Crusher. Takže právě cítím unavený triceps z toho předchozího cviku. Takže dám nějakou znovu tak těžkou váhu, abych třeba maximálně 15 opakování, úplně rozlohání myslím, a minimálně, aby to bylo 7-8. Většinou si držím jako tohle rozmezí a znovu 3 série a rozlohání. Bicák hotovej a teď bicák. Takže triceps je hotovej a i pro biceps. Podobný princip, budou 3 cviky, doselhání, většinou ta první série je taková warm-upová a pak těžší a většinou co vidím takhle ústama, začíná právě jednoručkama, je fakt nějaký těžký, až kolem snad 30, takže pak zkusím hned nějaký taky.
a pak už byly nějaký izolovanější cviky a tak, ale tohle vlastně nejtěžší cvik z té partie daný. Tak první série zvolím lehčí a pak zkusím nějaký třicítky prostě vám doždíma, takže první se byl lehký. Okay, jdem spíš třicítky jsou taky fajn. A tam už půjdu nějaký, já jsem měl jsem úplně dosahání teď, ale teď ty dvě až tři série půjdu úplně dosahání, kam mě prostě pustí nějaký menší cheating, nebo nějaký half reps tam prostě budou, ale to by funguje nejlíp, jako nejlíp si napompuju ruce, když jedu fakt dosahání. Takže druhý cvik na biceps bude známý preacher curl, anebo je skotovka, skotová lavice. Za mě to skvělý cvik, protože jste kompletně izolovaný. Tam třeba u toho prvního cviku se mohl nějak cheatovat, u toho to nejde. Tady vlastně jak sedím a jsem zapřený těma loktama, nemám jak zvednout rameno, zvednout loket, nic, prostě čistě jenom biceps pracuje. Tím pádem si můžete dovolit těžší váhu, ale opatrně s tím, protože spoustu lidem se tady utrhnou bicák. Takže ukážu, jak to jedu já. Neodporučuji úplně to propnout jako na sílu, prostě mít extenzi jako fakt takhle volně, spíš takový mírně pokrčený, aby to bylo furt té tenzi, ale ne tady, pak se může stát právě to, že se to urve, ale to, co hodně lidem stává, když mají špatně posazený ten loket, že jsou jako většinou takhle vysoko. Že jsou zapřený jenom tím loktem a už nad tím podpažím. To je dost zásadní v tomhletom. No s nějakou těžší váhu tedy, že půjdem, kolik půjde, uvidíme. Dvě série ještě takovýhle, pak dáme ještě jeden cvik. Takový poslední cvik na biceps bude spodní kladka. Za mě je to skvělý cvik a hlavně výhodou kladek je to, že prostě je tam konstantní tenze na tom svalu.
když máte volnou váhu, logicky v nějaký fázi vám funguje gravitace a je to někdy těžší, někdy lehčí. Kladka je prostě konstantní. Stejný tak bude prostě tady i tady, neodpočíváte v žádný fáze. Takže, půl tři série, všechny doselhání, ten biceps už je dost zahřátej, většinou, což vlastně dělá i sem, dělá takový ty feeler sets, protože jste si zahřátý, ale ten na úplně jiný cvik, nebo je to prostě jiný pohyb, takže dám třeba pár opakování s lehčí váhou jenom jako pocitově, jestli mi to sedí, a pak dám prostě pracovní sérii. Takže znamená nějakou těžší váhu, půjdu do selhání, a tady, což dělá SM, často má jako ty lokty trošku před sebou, víceméně jako kdyby měl ten arm blaster, kde se vlastně zapřou ty lokty a jde jakoby tímhle stylem, že je trošku před, nechodí takhle. Já taky cítím víc takhle, když se malinko jako předkloním do toho, takže tři série do selhání, jdeme na to. Pumpček. Ok, jdem skouknout pumpu. Již nemůžeš sundat tílku, jak je to dobrá pumpa. Ok, jinak já jsem teď v objemové fázi, nebo víceméně off-season prostě. Já teď jsem měl, že jo, měl jsem to Ameriku, byly tam svátky, a tak jsem jako tak nějak chilloval, užíval jsem si že si můžu jako cvičit a jíst tak nějak, jak chci. Takže taková off-season forma není nějak extra vysekaný, ale není to ani jako tlustý. Prostě tohle je forma, kterou udržím jakoby celoročně, aniž bych nějak musel extra hrotit tu stravu a trénink a tak. Tak to zkoukneme. Jde to. Mám teď nějakých 100, něco přes 130 kilo, ale říkám prostě off-season, jako nějak to nehrotím, ale už zase, už je nový rok, takže musím zase máknout, aby to nějak vypadalo. Chci to trošku stáhnout, nechci, aby to bylo jako tak zalitý a tak, ale silově jsem zkoušel už nějaký benče po těch právě po té jako off-season takový, nebo po té mojí chill fázi. A bench jde hrozně dobře, tak jsem přemýšlel, že bych ten rok možná hecnul nějaký závod na bench press. Ale uvidíme, jak to půjde. Takže tohle byl trénink, pump check, vyperem domů a dáme další jídlo. Let's go. Máme tady post workout jídlo. Padnul teda protein předtím. A pro kontext, jsem si dal v tom videu Five Guys. Five Guys tady v Česku není, zatím má to tady vlastně v Praze bejt, nevím kdy, tenhle rok někdy. Takže museli jsme se spolehnout na starý dobrý mekáč, český mekáč, ne americký. Tam jsme nešli. To ne, tam určitě ne. Tam už nikdy víc. Tady je dobrý. Snažil jsem se jako přiblížit k tomu, co měl tam on. Měl tam prostě nějaký burger, větší takový burger, hranolky, kolu. Ten Big Mac není tak velký za mě, jako ten ve Five Guys, tím pádem jsem se ještě k tomu dal jeden menší. A dožnu ty kalorie, co si budem, není to optimální pozvorka v jídlo, ale kalorie tím jako naženeš, který teda potřebuje, když chceš prostě bulkovat. Takže dáme tohle, rajče z toho vyndám, rajčata mi nejíme, hej, nikdo nejí rajčata,
Určitě ne, určitě tady nikdo nejí rajčata. Tak, nikdo na mém kanále nejí rajčata. Hodně lidí vždycky píše, že nejí rajčata to taky. Drží s tebou, ale... Protože oni ví co, není dobrý. Ale jestli bude jednoho dne, že budeš jíst podle mě, tak uvidíme. Ty vole, ale já to občas zkusím. Já si třeba říkám, třeba se ty chutě změní, ochutnám to a ani píču. Ani píču. Já to když tak udělám, takže to ani nepoznáš. Ale mě třeba nevadí, jako kečup, nebo víš něco takhle. Rajčetovej krém, polívka. To ne. To ne, to, to je moc už. OK. To nedávám, ale... Nevím třeba k tomu přijdu na chuť, ale... Teď ne, takže to musím vyndat z toho. Okurka v pohodě. Rajče ne. No, takže dlouhé plus velké jídlo, to sníme tady a... Pak se vrhneme ještě na poslední jídlo. No to se těším, to bude bešmakulá rákva. Tak jo. Máme tady poslední jídlo dne, takhle, sem, tam má Dunkin Donuts. Znovu, jsme v Česku, tady Dunkin Donuts nejsou. Je to nějakých 6. Tak jsem za mojich 6 oblíbených donutů klasických. K tomu mlíko. Znovu jsem k tomu měl mlíko, tady asi půl litru mlíka plnotučního. Znovu je to prostě sacharidová, spíš cukrová nálož. Ale na to se těším, tohle bych jich jako byl schopný sníst fakt hodně. Možná můžu udělat nějakou challenge, kolik jsem udělal těch donutů, protože tyhle basic, úplně takový ty homerovský donuty mám hrozně rád, takže je dáme, budu zapít mlíkem. A potomhle se bude hezky spát, to je jaký poslední jídlo dne, jako kartečka, to je dobrý. Nemyslíš si, že sám jí docela dost sladkýho? Je, jako jo. Tak říkám, já jsem vzal jako jeden z těch dnů, co tam měl, nejí takhle pořád. A třeba když točil tu sérii jako diety, kterou načasoval perfektně k tomu, že já jsem byl taky v dietě, jsem to jako sledoval taky pravidelně, tak tam jí jako dobře, má tam hrozně moc dobrých typů, jako keto chleba a tak. Takže, jak říkám, můžete se tím trochu inspirovat, ale prostě jasně, nabrat na tom, ale záleží jako co nabrat, jak se tam budete cítit, jak budete na tom energicky, jak to budete trávit a tak, protože jako vypít tohle mlíka nikomu nebude vyhovovat prostě. Naberete na to, ale záleží jako co naberete, no. Tak se na toho vrhnem a pak dáme takový souhrn toho jídelníčku. Tak, let's go, enjoy. Takže tohle bylo jídelníček Sema Suleka. Takhle mělo to být celý den jím jako, ale nakonec jsme dali jako i ten trajet. Takhle. Já se na tom cítím dobře, protože já mám fakt dobrý trávení. Jsem zvyklý jíst jako velký objem kalorií na den. I ze zdravých jako zdrojů, jako jsou právě nějaký cukry a tak. Jako já jsem s tímhle v pohodě, takže já jsem na tomhle jsem schopný fungovat optimálně, ale necítil bych se asi jako dlouhodobě na tomhle dobře, takže za mě je nejlepší princip třeba 80% jíst zdravě, možná 70% a těch zbylých 30% prostě nezdravých. To je v pohodě, jakože je to dlouhodobě udržitelný, cítit se na tom dobře a já když už čítuju, tak nikdy nečítuju před tréninkem. Vždycky to je až po tréninku. Před tréninkem prostě je fakt čistý zdroje, víte prostě jaký je, já už jsem točil full day of eating, je to prostě základ jako nějaký vločky, jsou tam vajíčka, je tam šunka, je tam kuřecí, třeba jako tortilu kuřecí nebo kuřecí s rýží, pak docvičit. A po tréninku už se jako dopřijou něco navíc, jakože třeba udělat domácí burger, kde je jako už slanina a takhle, ale do tréninku jim zdravě, po tréninku už se jako něco dopřijou, protože na to mám i větší chuť, tím, že jsem prostě prodal nějaký výkon a tak. Ale ten trénink, ten doporučuji jako zkusit. Není to tak, že jako natura tak nemůže cvičit nic takového. To jako není, tak ho může cvičit normálně i člověk, co prostě nesype něco takového. Je to dobrý princip, ale co se týče hypertrofie. Tyhle tréninky, takové jako doselhání častý, tak jsou právě z hlediska nabírání svalů. Co se týče jako síly, přičemž jasně jsem je silný, já taky prostě mám nějakou sílu, ale kdo chce jako čistě silově, třeba nějaký bench pressy nebo mrtvý tahy a dřepy, to už je jiný princip. Tam už se to překopává trochu jinak. Tohle je čistě kulturistický. Takže to můžete zkusit.
určitě budete cítit ty svaly další den, ale důležitý jako jít fakt do selhání. Jakože být upřímně k sobě a jít jako fakt selhání. Protože kolikrát já jsem vinný tím, že dám sérii do selhání v uvozovkách a pak si říkám, mohl jsem dát ještě dvě, prostě mohl jsem dát ještě dvě, tři opakování, nějak to tam jako doždímat, ale chápete ten princip, prostě fakt do selhání je mý sérii, má to větší impuls pro ten sval. Mě se to osvědčilo, fungujeme to takhle, sám to teď jako implementuju. To bude všechno k tomu dnešnímu videu, doufám, že vás to bavilo, protože tohle je taková naše úspěšná série, kterou děláme už přes 2 roky asi. Tím pádem na kanále máte i další osobnosti, jako byl třeba Dwayne Johnson, McGregor, posledně to byl Michael Phelps. Je tam fakt dost osobností, který jsme tak točili jako jejich jídelníčky, potom Cristiano Ronaldo. Takže koho byste dál chtěli vidět, klidně napište. Nemusí to být vyloženě fitness, může to být jakýkoliv známá osobnost. Nebudu dělat někoho Kim Kardashian, asi hádám. Nevím, pro nějaký. Třeba to bude dobrý, já nevím. Uvidíme. Ale to je zázka všechno. Takhle jsme otevřeli nový rok tímhle videem, tak to pošlete do světa. Dejte like, dejte komentář, všim tímhle tím podpoříte algoritmus, tím pádem tomu kanálu se daří. Máme větší motivace tvořit dál, protože když to má hezký číslo, je to hezký pro nás, že děláme to už přes 7 let, takže tímhle nás můžete podpořit, nemáme žádný placený obsah, nemáme žádný hero ani členství, tím pádem vaše podpora je zdarma, je to jenom kliknutí, nebo komentář, nebo tak. Takže vám děkujeme za podporu, minulý rok byl velice úspěšný, co se týče YouTube, byl tam vlastně rekordní počty views i nárůst odběratelů, takže doufám, že ten rok bude ve stejném duchu. No a užijte si zbytek dne, večera, nevím, kolik to koukáte. Uvidíte se příští neděli. Enjoy!